Pro tuto funkci budeme zjišťovat jak extrémy, tak budeme zjišťovat její monotónnost. Nejprve si musíme určit definiční obor. My víme, že vlastně pro ln x musí platit, že x je větší jak 0 a zároveň zde nesmí být 0, takže x se nesmí rovnat 0. Tak, provedeme první derivaci. Upravíme ještě a hledáme extrém, takže tu první derivaci položíme rovno 0. Vyjde nám tedy 1 minus ln x se musí rovnat 0, ln x se musí rovnat 1. Opět využijeme exponenciální funkce, takže x se musí rovnat e na prvou, což je teda e. Tak a teďkon tedy tohle je bod podezření z extrému a my se můžeme pohybovat pouze na tomto intervalu, kdy 0 sem nepatří. Pozor na to, 0 sem nepatří. Budeme teda pracovat na intervalu 0 e, jak se chová ta funkce, a pak e až plus nekonečno. Takže uděláme si vždycky takovouhle tabulku. Tak zde budeme řešit vlastně, jaké hodnoty nabývá ta první derivace. A zde fx. Tak, první interval je tedy 0e a druhý interval je e až plus nekonečno. Tak a teď nebudeme dělat nic jiného, než že si vezmeme hodnoty z toho prvního intervalu a jakoukoliv si berete a dosadíte ji sem do té první derivace a zjistíte, jestli je kladná nebo záporná. Takže tam je kladná, potom to samé uděláme pro interval e až plus nekonečno, zase dosadíme a zjistíme, že derivace je záporná. Takže platí, že zde je rostoucí ta funkce, na tomto intervalu 0 až e je rostoucí a na intervalu e až plus nekonečno je klesající. Takže to je ta monotónnost a jsem to teda nedopsal, ale tohle to vlastně tenhle ten bod, to e bude naše lokální maximum.